ale... Ale si řekni nám, jak jsi grilloval. Jako fakt zkoušej ten blesk, jinak by bylo úplně blbě. Dokud se grilloval, tak by bylo úplně skvělé. Já si měl jedno pivo v sobě. Jenom jedno pivo v sobě. A pak ty bál to začalo nějaký puškyni, zelená, jelciny, tequila a já hodně vodka a cipřík. A je mi blbě. Tak se vyblej, vole. No to zase tak špatně mi není.